Vyrovnejte tu lištu. Já to dávám dolů. Jo, všichni dolů. No jo, tady, dolů. Tady se vysvětlo, budeme líp. Ano. Tady, počkej. Do mojí výšky. Do mojí výšky. Tady, jak mám já prst, tak tam to bude. Všichni se dotýkají. Tak. Všichni se dotýkají pořád a dáváte jí. Všichni se dotýkají. A dáváte dolů lištu. Nahoru. Dávám nahoru zas. Já to nedávám nahoru. Jo, dávám. Všichni se dotýkají. Ty to dáváš. Dávaj dolů, dolů, dolů. Dolů dávaj ruce. Kdo to zase dává nahoru? Všichni se dotykají. Tak proč to dáváš nahoru? Dolů. Co děláte? Dolů, ne nahoru. Já mám smysl takhle.